kybernetické válce. A předem bych chtěl říct, proč a o čem se tady budeme povídat. Za první, kybernetická válka je hrozně dobrý slovo. Je to jako hrozně vyplavý termín, používá se teď všude. A asi před rokem, dvěma jsem zjistil, že už to nejsou informační bezpečnost, už to není digitální svět, ale je to kybernetický. Všechno je dneska kybernetický a je to dobrý. A dostává se do titulů novin, dostává se do zpráv v televizi, hodně se o ní mluví, utrácí se na to obrovský peníze. Když jsem obrovský, tak opravdu obrovský. A zároveň, jako pro mě, jako fanouška sci-fi literatury, kyberpunku, my dnes žijeme v tom, co Gibson v 80. letech viděl jako futuristickou vizi dystopické budoucnosti, kyberpunk. A Bruce Sterling sám v rozhovoru s Robertsonem řekl, možná si to neuvědomujeme, ale v tom, o čem my jsme psali v 80. 90. letech, my teď žijeme. Ta budoucnost je tady. Zároveň kybernetická válka nebo některé její aspekty se přímo dotýkají života jednotlivců. Není asi lepší doba pro tuhle přednášku, než dneska, když v médiích se pořád objevuje skandál okolo amerického Prismu, sledování amerických jedin amerických obyvatel NSA, ale zároveň se řeší etické otázky použití dron, zabíjení lidí na různých územích světa. A to všechno dohromady vede k tomu, že kybernetická válka je opředená spoustou mýtů, pověr, a o některých věcech si říkáte, to je ale fakt nesmysl, ale je to pravda, a jiným věcem věříte a pravda to není. Já netvrdím, že znám všechny odpovědi. Nejsem hacker, nejsem kybernetický válečník, nepatřím žádný tajný službě. Informace, které mám, tak mám z knih, z veřejně dostupných reportů a zdrojů, které v téhle osnově se vám pokusím nějakým způsobem předat, abyste se mohli sami podívat. Takže důležité je uvědomit si, že když se bavíme o takovémto tématu, veřejně dostupné zdroje jsou součástí té hry. Můžou být zavádějící, nemusí být pravda. To, co se tady pokusím teď předat, je to, co já za pravdu nebo pravděpodobnou verzi světa považuju. A to si myslím, že je dobrý den. A to důležitý, vždycky se snažím ty důležitý body vypíchnout v hlavní části, a mě to baví. Proto tady o tom rád mluvím s před váma, s jinýma lidma. A myslím si, že to je jedno z těch zábavnějších odvětví informačních technologií, protože se tam prostě dělou fakt skvělý věci. Kybernetická válka, když se o ní začalo nějak poprvé mluvit, a když se mluví teďko, tak se hodně jako říká něco úplně novýho, úplně nový možnosti. Nikdy tady nic takového nebylo. Ale ona to není pravda. Z pohledu války, protože o tom se tady budeme teďko bavit, ty pravidla jsou pořád stejný. Nějakým způsobem je zapojený stát. Jinak bychom se bavili o kybernetickém zločinu nebo o nějakých sporech korporací. I tahle přednáška je orientovaná do situace, kdy stát je buď obětí nebo agresorem, aby jsme si nějak vymezili pole. Zároveň se hodně řídí pravidly asymetrické války, kdy s malými zdroji dokážete udělat velké věci a naopak velké zdroje kolikrát nemusí být účinné v obraně. Ten koncept zase není nic nového. A z hlediska států, který nějakým způsobem se zapojují do kybernetické války, ty lidi, kteří vydávají rozhodnutí, kteří udávají strategii, to jsou pořád ti stejní lidé. To spadá pod ministerstvo obrany, ne války. A pořád se to učí a postupuje podle strategických metod, které nějakým způsobem jsou formalizované a nějakým způsobem se evolučně vyvíjí. Co bych chtěl, aby prostě z toho vyplynulo, kybernetická válka je významný evoluční krok, ale nic víc, nic méně. Přináší nové možnosti. A některé ty možnosti jsou takové, že státy nebo vůbec ti hráči na tomhle poli jsou z nich úplně nadšení, protože to je prostě něco, co tu dřív nebylo. Ale myšleno, jak snadno na některé věci získat nebo provést. Přináší nové hrozby, otvírá celý nový bojiště, znáší nové otázky, ať už co se týče strategie, tak ale i morálky, ale etiky, všeho možného.
ale v principu ta válka pořád zůstává stejná. Pořád je o to prosazovat zájmy svého státu v nějakém hřišti mezinárodním, kde fungují jiní hráči a dosáhnout toho efektivně, využít toho, co je. Dostanu se k nějakým klíčovým pojmům, který budu používat. Když jsem tu přednášku poprvé testoval na lidech, tak tahle část byla hodně dlouhá. Pro vás jsem ji trochu zkrátil. Nebudu se věnovat otázkám, co je to riziko, co je to zranitelnost, co je to hrozba, jaký jsou mezi tím vztahy. Předpokládám, že to je něco, kde buď víte, anebo je triviální to zjistit. Z hlediska kybernetické války pro mě takový dva klíčové pojmy, a budu se k ním hodně vracet v průběhu celé té přednášky, jsou vektory útoku a povrch útoku. Vektorem útoku můžeme uvažovat způsob, jakým útočník demonstruje svoji vůli, jakým ten útok vede. Vektorem útoku může být masivní útok na nějaký konkrétní server. Vektorem útoku můžou být odhozený USB klíčenky s virem. Vektorem útoku může být sociální inženýr, který přijde do firmy, přátelsky se usměje na lidi, zanechá tam nějaké bomby, anebo přímo si prostě přihlásí počítačů lidí, kteří ho nechají. Těch vektorů útoku je hodně a není jich koneční množství. Nedá se říct, máme jich 173 a když se zabezpečíme proti všem z nich, bude všechno dobrý. Vektorů útoku je tolik, jak kreativní je útočník a objevují se nové s postupem toho, jak se vyvíjí technologie. A úzce souvisí s povrchem útoku. To je obrácená stránka mince, to je to, jak je ten, kdo se brání, ten, kdo je terčem útoku, jak moc do šířky je vystaven. Afgánský pastevec má úplně minimální povrch útoku. Nemá internet, nepoužívá internet banking, záznamy o něm nejsou ve státní správě na digitálním médiu, nemá mobil, mizivý povrch útoku. Oproti tomu člověk, řekněme ze západního světa, který žije ve světě technologií, používá počítač, používá mobil, je permanentně připojený k internetu, často s geolokací, údaje o něm jsou v jeho bance, u jeho oblíbeného obchodníka, u státu a to všechno je propojený, sesíťovaný a ty informace plní. Ten vektor útoku, který můžete tohohle člověka, potažmo organizace, ve kterých nějakým způsobem figuruje, napadnout, je strašně moc. A to stejný platí z pohledu organizací. Organizace, která má mezinárodní působení, tak většinou to znamená, že je nějak sesíťovaná, že potřebuje mezi sebou ty jednotlivé pobočky komunikovat, má nějakou prezenci na internetu, má nějaké rozhraní mezi interní a externí sítí a lidé se připojují z domova, z vlastních počítačů, používají různé VPN přístupy, různé technologie a to všechno zvyšuje povrch útoku, na který útočník může útočit. Je důležitý si uvědomit, že je tam poměrně přímá úměra mezi tím, jak moc využíváme moderní technologie, jak široký tím pádem máme povrch útoku a jak moc jsme zranitelní. Platí to na úrovni jednotlivců, organizací i celých států. Zároveň, co je důležitý, je, že pro útok je kybernetická válka směšně levná. Potřebujete notebook z Alzy, chytrýho člověka a přípojku k internetu. Na spoustu věcí nepotřebujete nic víc. Samozřejmě, můžete si připlatit, můžete si najmout lidi, pronajmout zdroje, ale úplně na tom základu je kybernetická válka levná z pohledu útočníka. Zároveň má nějaké skryté náklady, a to zejména z pohledu, řekněme, naší západní společnosti. Už jsem mluvil o tom, že technologický pokrok a možnosti, které využíváme, nás činí zranitelným, ale není to jen to, je to i způsob organizace společnosti. Západní demokracie, u příkladu, je z pohledu kybernetické války výrazná slabost. Je daleko lepší být diktatura, která řekne, jak mají věci být, která nařídí, zreguluje a komu se to nelíbí, toho postaví ke zdi. To daleko efektivnější, nemáte problém s veřejným míněním, nemusíte se ohlížet prostě na nějaké lidi, kteří vám do toho šťourají. Je to prostě dobrý. To dobrý být diktatura z utilitariánského hlediska.
Další důležitý pojmy, když se bavíme o kybernetické válce, je, jakým způsobem v ní figurují informace. Informace můžou být dvojí povahy. Bavíme se o informacích jako cíly kybernetické války, kdy se snažíme je vymít a odepřít protivníkovi. A bavíme se o informacích v přeneseném smyslu, co by o něčem, čím ovlivňujeme fyzický svět, čím útočíme, co je pro nás nástroj. A tady jsem to trochu rozstřídil, výrazně to vychází z prací profesora Achilly, ať už jeho staršího konceptu, kdy mluvil o moderní armádě, jako armádě, která musí být mobilní, amortní, schopná rychle a pružně reagovat, rychle a pružně se přesouvat, k tomu potřebuje informační nadvládu na bojiště. Je to jeho koncept z roku 2005, kdy on říká, že vize obrovských čet tanků, které jedou vpřed v sevřeném šiku, už je minulost. Že budoucnost v jeho očích patří mobilním malým jednotkám, které jsou schopny se v případě potřeby skoncentrovat a v případě potřeby se zase rozptýlit. Hodně vychází i ze zkušeností z války Iráku v první 2003, o tom budu ještě mluvit. A zajímavý z pohledu tohle je, že je to jeden z prvních lidí, kterých já vím, který se kybernetickou válkou v propojení s klasickou strategií vojenství nějakým způsobem zabýval. V jeho pozdějších pracích právě přichází s tím konceptem informací jako zbraně nebo jako prostředku. A když se na to tak podíváme, tohle je to poměrně zjevný. A někdy ale se ty kategorie budou překrývat. Špionáž je klasický příklad toho, kdy chceme protivníkovi informace sebrat, kdy chceme získat převahu tím, že něco budeme vědět. Zároveň už je ale potom trochu překryv s informací jako zbraní ve chvíli, kdy mu chceme nějaké informace odepřít. My můžeme použít kybernetický útok k tomu, aby jsme vyřadili nějaké informační struktury, používáme informace jako zbraň, a tím cílem ale je, aby on měl narušenou komunikaci, aby on nemohl si informace předávat, aby jsme získali nějakou další výhodu. A plynule se tím pádem přecházíme k informacím jako zbraně, kdy už to může být skutečně jako čistě technologická věc, různé kybernetické sabotáže, co všechno se s tím dá dělat, je úžasný. Možná jste chytili teď nedávno v novinách, Dick Cheney, bývalý viceprezident Spojených států amerických, se nechal vypnout ve svým bypassu bezdrátový ovládací prvky z obav o svůj život, aby nebyly bezdrátově vyhackovány. Protýkám to, není paranoia, technologie hackování bypassů a implantovaných kontrolních systémů byla ukázána asi před dvěma rokama na jedné konferenci. Je to možné, je to už. A samozřejmě propaganda. Propaganda zase není nic nového, to tady už bylo, to se zhazovaly letáky, vysílala se Svobodná Evropa a informační válka, kybernetická válka, tomu jenom dodává další šťávu. Viděli jsme v operaci Lité olovo v Izraeli, jak se válka vedla nejenom na bojišti, ale na Twitteru. Kdo získá prostě na svoji stranu veřejné mínění, že on je ten ublížený v právu, který se jenom brání. Nové peky, nové postupy, stejný cíl. A zároveň, a to je něco, kterým směrem se vyvíjí moderní armády dneška, ten koncept je, aby se z informační války, z kybernetických schopností armády, stalo něco, co není kouzlo, co není zajít z pytli, ale co je standardní součástí armády. Aby voják, který dneska řekne, mám problém, jsem pod palbou, potřebuju letecký úder na pozice povstalců, mohl úplně stejně říct, mám problém, jsou tady senzory, potřebuju kybernetický útok, který je vyřadí. To je směr, kterým armáda chce jít, protože armáda chce něco, co je předvídatelný, kontrolovatelný a plánovatelný. Kouzelníci zatím je zajímat musí, ale chtějí se jich zbavit. Na čem tak technologicky stojí kybernetická válka? Důležitý je, jak už jsem zmínil jednou, je levná.
spousta těch vektorů útoku je směšně levná. Je prostě tak levná, že si může pořídit jednotlivec, na tož stát. Investice do hardwareu, do flashek, do lidí, kteří to nedělají proto, že chtějí tuční peníze, ale protože někoho fakt nenávidí, to udělají zadarmo. A lidi jsou to, oč celé hraje. Zároveň, když peníze máte, tak je máte kde utratit. Existuje celá ekonomika, která poskytuje tomu, kdo zaplatí, nové zranitelnosti, zranitelnosti nulté hodné, informace, kde ty zranitelnosti se tak dají použít, ale jsou k dispozici i třeba celé botnety, sítě počítačů, zombí, které na povel dělají, co chcete. Rozšířit nějaký kód, jistě. Využít jejich složenou výpočetní sílu, lámání hesel, jistě. Využít je k distribuovanému odepření služby, proč ne? Taky botnet si můžete koupit, mají rozumné ceny v závislosti na své velikosti, hodinové sazby, od pár dolarů po pár tisíc dolarů za hodinu. Proč ne? To všechno je k dispozici. Chcete si koupit službu, která někomu znemožní používat jeho mobilní telefon, třeba pro účet narušení spojení nebo volební kampaně? Tak v Rusku je možný všechno. A stojí to myslím 20 dolarů denně na jedno telefonní číslo. Plus směšný peníze. Zároveň ten povrch útoku v globálním pohledu je hrozně široký. Nemusíte útočit na ultra zabezpečený systém, když teda zrovna to není to, oč vám jde. Když chcete jenom napáchat nějakou škodu a někde to nejde, no tak půjdete jinak. Potřebujete nějakou banku. Chcete napadnout bankovní sektor nějaké země. Bank tam působí kolik? 20? 30? Prvních pět z nich podle kvality služeb, když si je seřadíte, tam se je dostane. Dalších 15? Tak jo, nebo je to vyřadíte. Proč ne? Pokud vám jde jenom o to napáchat nějakou škodu, podniknout nějaký útok, máte široké možnosti, kam útočit a jak. A, jak už jsme si říkali na začátku, útočit je výrazně jednodušší než bránit. Pro mě osobně téma, které mě vlastně přivedlo k zájmu o kybernetickou válku, je téma chytrých sítí. Smart Grid, který jako první, jako průkopníci, s ním přišli v Americe. A o čem to je? Představte si situaci, že máte vážně velkou zemi, Spojené státy Americe. A jako nějaká společnost, která tam dodává elektřinu, plyn, vodu, máte rozvedenou svoji infrastrukturu po celé obrovské ploše. No a jednou za měsíc nějaký chlapík musí sednout do auta, objet jednotlivé stanice, otevřít, odečíst údaje, kolik prostě kdo spotřeboval, v jakým je ta stanice stavu, zapsat si je do bločku a jet v další štaci. Brzo někoho napadlo, že tohle není nejefektivnější způsob. Že by třeba bylo dobrý, kdyby ty stanice kontrolní byly nějak digitalizovány, elektronicky. Takže mají přijede, připojí tam jenom skener, on mu tam všechno pípá, včetně potvrzení toho, že tam skutečně byl, že se neflákal, a jede dál, zrychlili jsme to. No ale objevují se nějaký ty počítačové sítě. Počítačové sítě musí být dobrý, to přece bychom mohli z jednoho města takhle odečítat celý region. A nemusel by nikam jezdit ten chlap a mohli bychom ho vyhodit a bylo by to všechno kontrolované, to je dobrý. No tak se síťujeme. Ale když už to máme sesíťovaný v nějakém regionu, jsme v nějakém městě, tady je internet, tak my to můžeme řídit úplně centrálně, můžeme to sesíťovat ještě líp. Tahle myšlenka je dobrá. Viděli to už Cyloni, z Battlestar Galactiky, kdo znáte. Prostě, když něco sesíťujete, je to vždycky dobrý. Získáte tím spoustu možností, získáte tím efektivní řízení. No a když to neděláte úplně promyšleně, tak s tím můžou být problémy. A to narazil Etienne Leverett z Cambridgeské univerzity v rámci svého doktorandského výzkumu, který ho napadlo použít specifický vyhledávací nástroj, Shodan, pro vyhledávání kontrolních bodů chytrých sítí připojených k internetu. A zajímalo ho, co tak asi najde. Našel jich přes 1700, které jsou volně připojené k internetu, velká část z nich bez jakýkoliv hesla nebo náznaku autentizace.
A když kontaktoval ty firmy, které je provozovaly, tak mu říkali, ne, to není pravda, se nemohlo stát. Stalo. Ono totiž, když se vrátíme trochu v čase, ty kontrolní skříně předpokládaly to, že tam skutečně přijede nějaký chlap, který má fyzický klíč, tu skříň otevře a pak už si dělá, co chce. A ne vždycky tenhle koncept se síťováním byl nahrazený něčím lepším, něčím bezpečnějším. A v jednotlivých stádiích té evoluce došlo k tomu, že se nikdy nepočítalo s tím dalším krokem. Že se to sesíťuje na úrovni města, státu, internetu. No a tak jednotlivý kontrolní body jsou připojeny. Co to znamená je, že třeba v roce 2009 se nechali už oficiálně slyšet představitelé Spojených států, armády. Máme problém, myslíme si, že v naší kritické infrastruktuře jsou desítky tisíc logických bomb. A to víme jenom proto, že jsme nějaký našli víceméně náhodou. A nemáme představu o tom, kolik jich tam je, kde a co s tím dělat. A ty dopady? Ta chytrá síť totiž samozřejmě neumožňuje jenom odečítat informace. To by asi toho tolik nezajímalo, kolik soused provolá nebo spotřebuje energie. Ono to umožňuje i řídit. Převádíte plyn, olej, ropu, elektřinu. A ta síť, aby nějakým způsobem nebyla v jednu chvíli přetížená, v jednu chvíli nevytížená, tak nějak regulujete ten průtok. No a ten regulujete přesně tou chytrou sítí. A je možný, a jsou zdokumentované případy, kdy došlo k tomu, že se uzavíraly a otvíraly třeba nějaký hrdla v potrubí pro transport ropy. Takovým způsobem, až došlo k jejich zadření a nějakému problému. To stejné přepětí v síti, elektrický, který dokázal odpálit při vhodné konstelaci nějaký lokální rozvodný bod. No a tyhle věci mají tendenci se šířit. Když prostě v elektrické síti na jednom místě odpálíte jeden kontrolní bod, způsobíte přepětí, může dojít, ne vždycky, ale dá se tomu pomoct, k šíření ve formě vlny ke kaskádovému efektu a najednou máte západní pobřeží Spojených států bez elektřiny. A chytrý sítě k tomu výborně pomáhají. A zároveň, to je takový poslední bod, to, že Spojené státy byly první v této oblasti, v té průkopníci, je pro ně nevýhoda, protože ostatní země si všimli, že tam byly nějaké jako problémy, že to mělo nějaké nepříjemné vedlejší efekty a poučili se. Třeba i v tom, že když už něco děláme, tak je dobrý to dokumentovat. Protože ani ty společnosti, které vlastní tu kritickou infrastrukturu, jak Leverett ukázal, neví, v jakém stavu z hlediska bezpečnosti jsou. Protože v době, kdy to dělali, tak to dělali s nadšením, že se síťovat je dobrý. A další krok nikdo nepromyslel. No a poslední takový bod, který jsem trochu přeskočil, co se týče obrany. Ta obrana je skutečně velice obtížná, z pohledu možných vektorů útoku. A hlavně i takový ty obecní pravdy, jako že když je kutěž odpojenej od sítě, tak je prostě bezpečný, že jo, nejsou pravda. Americký SIPRNET, armádní síť, je přesně odpojený RGPN, není připojený k síti na žádném místě, přesto byl několikrát úspěšně napaden. Ten klíč k tomu je lidský faktor. Lidi, když mají pracovat na počítači, který není připojený k jiným počítačům a musí mezi nimi přebíhat z kanceláře do kanceláře, je to nebaví. Když mají zakázaný mezi nimi předávat nějaký data, je to nebaví. Sedí u nějakého počítače, něco je napadne, udělají si poznámku, chtějí si vzít někam jinam. To nejde. No tak vezmou flešku a přetáhnou. A tímhle způsobem přes výměny média dochází k šíření viru. Jedním směrem do chráněné sítě, tam nasbírá informace, něco uloží. A pak, když je přesunut zpátky, tak se zase připojí k internetu, ke kontrolnímu serveru a odešle, co nasosal. Těchto útoků zase i v americké armádní síti bylo popsáno několik. Jo. Není fyzicky oddělený od sítě není 100% spolehlivý. Ostatně, co se týče WikiLeaks,
tak Bojín Manning překonal fyzické oddělení přesně tím, že vypaloval tajný data na CDčka a na ně psal názvy hudebních skupin, takže to bylo dobrý. A nikoho to netrávilo. A odnášel si jedný galerice. Trochu už jsem to zmínil, ale kdo jsou ti hráči v tomhle poli kybernetické války? Už jsem zmínil vlády a státy. Jsou to nejsilnější hráči, protože mají největší možnosti, ať už finanční, ale, a to je často opomíjený, i legislativní. Spoustu věcí, které musí kdokoliv jiný řešit hrubou silou, tak pro ně není problém, protože můžou. Že oni jsou vlastníci toho systému, toho legálního systému, systému armády, policie, jsou vlastníci. To je velký náskok. Zároveň vláda a zejména armádní složky nemají takový problém s demokracií jako navenek, protože uvnitř to můžou vyřešit po svým. Je to možný dát rozkazem. Je možný vydat nařízení, který řekne, že něco bude takhle, alespoň pokud se to týká třeba výzkumu nových možností, nových zbraní. A je možný utrácet veřejné peníze, takže financování je taky dobrý. Peníze totiž pomáhají. Jak už jsem zmínil, můžete si koupit zranitelnosti, zdroje, můžete si koupit lidi do omezené míry. Další takovým stupni vývoje je organizovaný zločin. Organizovaný zločin se zabývá kybernetickou válkou tehdy, když je z toho nějaký zisk. Ten zisk může být samozřejmě finanční, ale zejména v některých státech je tím ziskem třeba to, že státní zákonní složky se nebudou o vás zajímat, o nějaké vaše aktivity. Něco za něco. To prorůstání organizovaného zločinu a státních zájmů je poměrně výrazný, zejména v Rusku. A je to důvod, proč je vlastně vůbec uváděný z hlediska jako hráč na poli kybernetické války. Trochu specifičtí jsou teroristy. O těch se mluví vlastně od chvíle, kdy byl koncept kybernetické války nějakým způsobem vytyčený, začalo se o tom mluvit, se prostě říkalo asymetrická válka, levné zbraně, obrovský povrch útoku, teroristi, to bude fakt velký problém. Reálně je zatím velmi malý množství teroristických útoků vůči nějakému státu, který by nebyly vysledovatelný k jinému státu. Důvodů, proč to tak je, může být jako několik, není na to jednotný názor. Když řeknu ty asi hlavní dva, které já považuji za zásadní, hrozba teroristů může být zveličená z důvodu získání financování. Bavíme se o nějakých politických otázkách a jestliže chce nějaká vládní agentura získat víc peněz, výborný je říct, venku jsou teroristi a ti nám zničí naši infrastrukturu, potřebujeme víc peněz a zabráníme tomu. O 4 roky později vidíte, nic se nestalo, potřebujeme tolik peněz, co minule a možná o trochu víc, protože i teroristi se posunuli. Tudíž je v zájmu těchto organizací zveličovat hrozbu teroristů. Druhá a zároveň nevylučující se možnost je, že teroristi v dnešní době už nejsou 70. 80. léta, kdy to byly spíš třeba v východním Německu, kolikrát vyděrači, fečlo o peníze, ale jsou motivovaní politicky, což znamená, že často hrají za zájmy nějakého státu a pro ten stát tudíž možný ty schopný lidi z teroristických organizací stahovat přímo do sebe. A proto ty úspěšní teroristické útoky potom vedou k nějakému konkrétnímu státu. Ale kompletní odpověď na to samozřejmě nemá. A co je důležitý, tihleti hráči se spolu potkávají v nějaký společný šedý zóně, kdy vzájemně o sobě chtějí zjistit nějaké informace, vzájemně od sobě nakupují a vzájemně se pokouší zjistit, jak by potenciálně ten druhý byl napadnutelný. Poslední velký hráč, který je trošku mimo, tak jsou velké organizace, velké korporace. Velký hráči jsou proto, že představují vynikající útok, jsou vynikající oběti útoku, mají spoustu peněz, velký atak do vektoru, vektoru útoku a zároveň jejich cílem není kybernetická válka.
Jejím cílem je, jejich cílem je lovit ryby, nebo dělat drogery, nebo prodávat iPady, to je celku jedno. A to je to, na co jdou jejich peníze. Zabezpečení je něco, co pro ně nevytváří hodnotu, ale co jenom zabraňuje ztráta. A tudíž ty investované zdroje nejsou tak velký, jak si může dovolit prostě někdo, pro koho je to smysl jeho života. A jsou tudíž většině v té defenzivní roli. I proto, že na rozdíl od vlád nemají mandát říct prostě, no tak si nějaký data jako vezmeme, protože jsme vláda. A zároveň oni nejsou zločinci, kterým je to jedno. Prostě pohybují se v legálním rámci, který omezuje, a jsou defenzivní. No a jednotliví lidi, jako jsme my tady, civilisti, tak ty hrajou roli náhodných obětí, ty nikoho nezajímají. Tak, dostávám se asi k čtyřem takovým nejvýraznějším státům z hlediska kybernetických schopností, ale každý je trochu jinak, jsou něčím specifický. Nejenom, že jsou zajímavý, nejenom, že mají velké schopnosti, ale každý trochu jinak. Spojené státy jsem záměrně dal na první místo, protože i díky tomu, že vedou ten technologický vývoj, byli historicky první, jsou technologicky velmi pokročilí, jsou na špici technologicky. Zároveň je to ale dělá i zranitelné a oni jsou si toho vědomí. Z toho vedou potom některé jejich reakce. A poslední, docela důležitý, a to je z hlediska zejména třeba mediálního pokrytí, jsou nejviditelnější. Trochu to souvisí s tím konceptem demokracie a správy veřejných věcí a podobně, ale problém, který se stane v Americe, tak média ochotně rozšíří, protože nikdo to nezastřelí. Problém, který se stane v Číně nebo v Rusku, se šíří trochu obtížně. A oni i sami nejen problémy, ale i věci, co dělají, co chtějí dělat, publikují ve veřejně dostupných reportech, protože tak jim to ukládá jejich právní systém. Proto je snadný považovat Spojené státy za matku všeho zla, že prostě jsou nejvíc vidět. Nemyslím si, že to tak je. Myslím si, že ty první tři si nemají co vyčítat. Na pěkným druhém místě, a jim tak perfektně vyhovuje, je Čína. Druhý místo proto, že co někdo jiný nemyslí, Čína skopíruje. Oni nepotřebují tolik investovat do vlastního vývoje. Můžou to skopírovat. A zároveň jsou považovaní v dnešní dni za jednu z největších hrozbu tady z tohoto ohledu. A to proto, že do toho investují obrovské zdroje, nemají problém s demokracií a je jim všechno jedno, protože jsou dost velcí na to, aby jim mohlo být všechno jedno. Takže ať už to byla zpráva pro kongres v roce 2012, že čínští výrobci Huawei a ZTE do svých hardwareových prvků sítí zabudovaný backdoory, který by umožní získat plánovou kontrolu data a podobně. Ta zpráva byla publikovaná kongresu, jeho výzkumnou skupinou a Čína řekla, ne, to není pravda. Mandiant 2013, to je soukromá organizace, identifikovala čínskou armádní jednotku na úroveň budovy, ve které sídlí a které operuje, která za několik let své existence napadla 167 velkých organizací po celém světě a působila aktivně ofenzivně vůči nim. Ne, to není pravda. To se nestalo. A zároveň Čína je velká, takže když Čína řekne, to není pravda, to se nestalo, tak zbytek světa řekne, no tak jako nevěříme vám, ale co? Třetí významný hráč je Rusko. A Rusko má velký zdroje. Je to stát, který je řízen z tohoto pohledu efektivně. A jeho taková nika v rámci pohledu kybernetické války je výrazná propojenost jednotlivých částí společnosti mezi sebou. Soukromí firmy, organizovaný zločin a stát v Rusku spolu spolupracují. Musí. To je důležité. A z toho plyne, že problémy, které Rusko působí a které několikrát byly přímo vysledovány do Ruska, tak končí v nějaké kriminální organizaci nebo u ruských patriotů. To je ostatně, jak Čína říká, my to nebyli,
tak Rusko říká, tak byli to nějaký ruský patrioti, kteří cítili, že to je dobrý pro Rusko. My s tím nemáme nic společného, ale zlobit se ani nemůžeme. Jo? Ruští patrioti je prostě to, co čínskými to nebyli. A trošku překvapení pro mě, když jsem si o tom něco četl, výborný knížce od Clarka a Knacka, je čtvrtý místo, který umisťuje Severní Koreu. Je to proto, že útok kybernetickou válkou je levný a dá se dělat odkudkoliv. Čili člen korejské lidově demokratické armády, nevím, vybavený laptopem a motivovaný rodinou, která je v Severní Koreji, může být kdekoliv na světě a dělat, co je potřeba. A dělají to. A jsou dobří a útoky, kteří jsou přizdobili Severní Koreji, si nezadají z útoky ostatních aktérů. A zároveň Severní Korea má úplně minimální plochu útoku. Není moc připojená. Tam není jako na co vést kybernetický útok. Je to velká výhoda. Česká republika je na tom podobně jako Severní Korea, bez těch útočných schopností. Ale plánuje se to změnit. Tak, dostávám se k těm zajímavým věcem a to jsou nějaký, řekněme, zajímavé události nebo z mýho pohledu milníky v kybernetické válce. Zkontroluji čas. První, taková předehra na roku 2003 ve válce v Iráku. Zde se nevedly tak úplně kybernetické útoky, ale už zde poprvé byla rozpracovaná doktrína, že my chceme vědět, jak to na bojišti vypadá teď a v reálném čase a chceme, aby to nevěděl protivník. Za tím účelem byly nasazovaný a testovaný různý druhy satelitních telefonů, první prostě nějaký GPS navigace, a vzájemných spojení mezi těma jednotlivýma jednotkama, který nešlo prostě přes nespolehlivý telefony, ale přes jinou techniku. A bylo to trošku učení se za pochodu. Kupříkladu tam třeba zjistili, že jestliže servery Dellu, který tehdy americká armáda kupovala, mají na sobě napsaný, že jim vadí horko a prach, tak v irácký poušti dochází k problému s těmito servery, že se přehřívají a chcípají. Zároveň taky zjistili, že navigační přístroje, které bezchybně fungují v laboratořích, jsou schopní v poli ukázat sever na tři různé strany. Na stranu druhou, a teď abych si nedělal ze Spojených států, že o těch teď mluvím jenom legraci, oni ty věci, ty problémy dokázali řešit za pochodu. Nahnali tam prostě svoje engineering task force, kteří tam skutečně byli s těma vojákama a řešili to, že když už se jim za týden třetí server přehrál a chcípl, co udělat, aby se to nestalo tomu čtvrtýmu. A vyřešili. Přicházeli s kreativníma řešeníma a učili se a dokumentovali. Pak se dáme pár let takovou pauzu, protože nebyla žádná dobrá válka, a přicházíme k něčemu, co si myslím, že je obecně označovaný jako za první příklad skutečně kybernetické války v tom pojetí, jaký o ní mluví. A to je Estonsko, kdy se rozhodli, že v Tallinnu odstraní památník ruského vojáka a ruští patrioti vyřadili z provozu asi na týden nebo do dva banky, média, weby státních organizací a tahle ta kontinuální kampaň trvala poměrně dlouho a byla překvapivě úspěšná. Pro organizaci jako je NATO, to byl takový budíček, že něco takového existuje, že někdo má takovýhle síly, který chce jako používat a neváhá je použít, který si otestoval právě v Estonsku, a že by se s tím mělo něco dělat. Zároveň to nebyl tak úplně budíček, který by je zastihl nepřipravený, spíš jim jako řekl, dělají to i ti druzí. Protože ten stejný rok na syrském území, kde poklidně na konstrukčním, na nějakém staveništi nepracovali korejští dělníci s korejskými buldozery a nestavili tam žádnou jadernou elektrárnu, tak tam byly funkční protileteckými systémy,
zesíleným režimu, který jednoho večera fungovali, hlásili, ale neviděli izraelský bombardéry, který to staveniště srovnali se zemí. Další docela zajímavý prvek toho byl, že Sýrie se k tomu moc nevyjadřovala, že někdo by bombardoval kus území, a Izrael se taky jako to jak nepopíral, ale taky se nějak nechlubil. Což je opačný modus operandi, který tyhle ty země normálně mají. Po asi 3/4 roku později, když tam dorazili nějací nezávislí pozorovatelé a zkoumali tou dobou už jako pečlivě i snad uhrabaný místo výbuchu těch bomb, tak naměřili zvýšené dávky radiace, ale jakým způsobem přesně byly oslepeny ty protiletecké obrany syrské, které tou dobou patřily k jedním z velmi moderních v rámci regionu, se do dneška neví. Spekuluje se o možnostech, kdy to byla fyzická sabotáž, že šlo o napadení přímo ze sítě, která byla vyhackovaná předtím, a spekuluje se, a je to jako jeden z těch nejpravděpodobnějších scénářů, že došlo k vyslání bezpilotního letadla, který vysílalo na frekvencích, které používá ta protiletecká obrana k získávání informací, signál, který způsobil její nefunkčnost, aktivní tušení. 2008, Gruzie a konflikt o Osetii a zase ti ruští patrioti. A byl problém pro západní svět dost zjistit, co se tam vlastně děje. Gruzijská válka blogovala z WordPressu, protože jejich weby prostě nefungovaly. Státní média nebyly schopni vydat prostě zprávu, a když, tak prostě někdy říkali, je to hrozný, což na nás Rusové, a jindy říkali, ne, tady je všechno v pořádku. A zároveň, to bylo o rok později, už se tomu ale někdo věnoval. Už někdo jako pochopil, která je ještě v době toho útoku, a důsledek toho je, že je to poměrně dobře zdokumentovaný různýma nezávislýma organizacema, reportama armádních organizací a podobně, které jsou volně dostupné na internetu. To je na tomto pěkný. Můžete si prostě přečíst, co se tam dělo, kdo to dělal, do jaký čtvrti v Moskvě vedly ty stopy, jak bylo popřený, že by s tím měla ruská vláda něco společného. A 2010, další významný evoluční rok, byl Stuxnet. Stuxnet, pro ty z vás, kteří neví, byl vir napsaný tak, aby překonal právě fyzické oddělení od sítě, aby překonal airgap, šířil se přes USB klíčenky a napadal centrifugy používané k obohacování uranu. Byl to velmi cílený a přesný virus, který byl iniciován Spojenými státy. Přiznali to asi po 2 letech, dobře, byli jsme to my. Podepsán Barackem Obamou, projekt se jmenoval Olympijské hry. Se mi líbí, jak lidi pomenovali ty projekty. A byl úspěšný, nebo minimálně za úspěšný považován. Prohlášení bylo, že zpozdili iránský jaderný program o 15 měsíců. Co ten vir dělal? Ve chvíli, kdy zjistil, že je v tom místě, ve kterým má být, co zjišťoval podle instrukcí o kontrolních prvků těch centrifug, tak se rozšířil, počkal a potom měl tendenci fyzicky ničit jejich rozkmitáním na maximální frekvenci, rychlým zpomalením, tam zpátky, až se prostě urval. Výzkum a lov o tom, kdo stojí za Stuxnetem, je vynikající reportáž, tuším od Wiredu, ale věnoval se tomu několik výzkumníků po celém světě, protože on ten virus totiž unikl. On nenakazil jenom centrifugy, rozšířil se tak různě i po internetu, kde sice nic nedělal, protože tam nebyly ty centrifugy, které by mohly rozkvitat, ale někdo si ho všiml. A když začali s reverzním inženýringem toho viru, tak se dostali až na tu úroveň těch instrukcí. Tam prostě koukali, co to tak je za instrukce, pro jaký nástroj to může být. Protože běžný reverzní inženýr, a ani ti hodně dobří, se jako nepotkává s centrifugama určenýma pro obácování uranu. Nicméně
kolektivní mysl internetu hodně zafungovala, ty výzkumníci se ptali, žádali o pomoc, říkají vám něco tyhle instrukce? Až jeden prostě z inženýrů Siemensu, který prostě se dívá někde na hled, říkal, ale jo, to používáme k programování našich centrifug, nebo části těch centrifug. A pak už to bylo zjevné. Co je zajímavé, je evoluce. Protože postup světu následoval Flame, což byl program DIR, který používal některé, poměrně dost, rutiny z Tuxnetu, používal knihovny, ale byl výrazně zaměřený na špionáž, na sbírání informací, výrazně pokročilejší, k tomu se nikdo nepřiznal. Pak následoval Duku, pak myslím ještě něco, a zase stavěli na těch předchozích a měli různý účely, třeba luxování bankovních účtů. A teď, kdo je za ně zodpovědný? Jsou za ně zodpovědný i za ty navazující Spojené státy. Jsou to jejich viry, které špehujou lidi a kradou peníze z bank. Nebo jsou za ně zodpovědný Spojené státy proto, že jsou blbí a nechali si je ukrást a používá je teď někdo jiný. A nebo je za to zodpovědný ten někdo jiný, kdo je používá. No a poslední bod, 2013, Česká republika. To jsem dal spíš tak jako pro srovnání toho, co se nám předtím stalo. Kdo nás to pamatujete, byl takový ten týden, kdy jeden den nešly média, druhý den nešly banky, třetí den nešel Seznam, čtvrtý den nešly telekomunikační společnosti. Všechno to byl DDoS útok, poměrně technicky triviální, původem z Ruska, ale z nějaké problémy té části, mohlo to být skutečně jako kdokoliv. A pátý den se nestalo nic. Já jsem třeba sázal, že bude útokem státní správa, ale nestalo se nic. A do dneška se k tomu nikdo nepřihlásil, nikdo nepožádal o výkupný nebo výpalný. Cílem byly organizace vždycky ten den v nějakém segmentu, ale několik organizací, takže těžko šlo prostě o pomstu jedné z nich. Ta motivace je obtížná. Moje teorie, ke které se přiklání nejvíc, je, že šlo o zkoušku, test prostě toho, co umíme, a možná taky demonstraci případnému zákazníkovi. Laboratorní testy nás neuspokojují, vyberte si nějakou středně velkou zemi, která nikoho nezajímá, a tam nám ukažte, co umíte. Ahoj, Česká republika. Tak, dostávám se k nějakému mezinárodnímu prostředí. V čem se tady tohle celý pohybuje? Vaší perspektivou Spojených států, jak už říkám, několikrát je to proto, že to nejvíc dokumentují, byli první, jsou nejvíc vidět. Zásadní pro ně totiž je i nějaký interní legální systém. Pak si řekneme, jak zapadá do mezinárodního práva. Špionáž je pohoda. Tu můžou dělat, mají na to organizace, a pokud prostě je někdo překvapený tím, že zpravodajská špionážní služba provádí sběr zpravodajských informací a špionáž, to je trochu naivní. Ale to je prostě něco, co se děje a co je normálně. Zásah na území cizího státu, sabotáž, oproti tomu vyžaduje schválení prezidenta, prezidentský systém, a vyžaduje to jeho přímý podpis, přímý souhlas. A tudíž nemůže říct, já to nevěděl. Je poměrně velký rozdíl mezi těma dvěma věcma. A byl to komplikovaný. Přece jenom používat metody kybernetické války je hrozně dobrý. Ale jako se vším chodit za prezidentem, jednak nepružný, a jednak on by mohl být pod tlakem to nepodepisovat. Naštěstí hoši ze CIA podobný problém řešili už v 60. letech. A úspěšně vyřešili. Protože mezi špionáž a sabotáž řadili ještě takzvaný koncept přípravy bojiště. Preparation of the battlefield. Když někam umístím bombu, třeba k nějaký elektrárně, tam ji zahrabu a neodpálí, to není sabotáž, to je příprava bojiště. A akt války, který vyžaduje schválení prezidenta, je až ten rozkaz k tomu odpálit. Dá se to použít pro kybernetickou válku? No ale určitě. Podíváme se do systému našich nepřátel, spojenců, možných budoucích nepřátel, zmapujeme, připravíme si bojiště v podobě získání informací, vybudování backdoorů, a když potom někdo rozhodne, že máme něco udělat, tak to bude vyžadovat formální souhlas.
My jenom připravujeme budišky. A zároveň poslední nějaký takový krok je skutečně akt války. A v jejich pojetí akt války je nějaká kinetická reakce. Dostáváme se sem k newspeaku, protože říct, někoho prostě vybombardujeme a zabijeme pár tisíc lidí, je nepřijatelné. Říct, na kybernetický útok si vyhrazujeme právo kineticky odpovědět, zní prostě tak nějak jako normálně. Je to to stejné. A důležitá a dobrá knížka od Clarka a Krakeho právě popisuje perspektivu Spojených států, co se týče přístupu k kybernetické válce. Kdybych měl doporučit jeden z těch věcí, co si jako přečíst, je to tahle knížka, protože jeden z těch autorů byl v roce 2009 zodpovědný za Cyber Command v Americe, měl pozici Cyber Car, kybernetický car, jejich jako systému, a v té knížce poměrně pěkně, otevřeně a fakticky podloženě píše o tom, jak to bylo a jak by to mělo být. Důležitý je, nečekejte tam žádný odhalení typu vraždíme děti. A důležitý je, že to je psaný z pohledu Spojených států. Jak on to vnímá. Jak to myslí, jako v dobrým samozřejmě. Ale je to přiznaný. Není to prostě někdo, že by to prostě tvrdil, máme prostě nejmenovaný zdroje. Víte, kdo to píše, víte, z jakého pochází prostředí, a ty informace tím způsobem tím můžete nějaký jako protnout. Vřele doporučuji. Když opustíme ale Spojené státy a dostaneme se k nějakému mezinárodnímu konceptu, tak důležitý je, že neexistuje. Není žádný framework, není žádná struktura mezinárodního práva, která by upravovala byť jenom kybernetický zločin, natož kybernetickou válku. Byly různý pokusy k něčemu takovému se dopracovat. Ale je to taková prostě historie omylů. Jeden prostě z příkladů byl ruský návrh Spojeným národům 2010, to se tehdy týkalo zejména kybernetického zločinu, no a bylo to odmítnutý jako příliš autoritářský a nedemokratický. A z obráceného gardu návrhy Spojených států jsou odmítaný jako snaha vnutit svoji vizi světa zbytku země koule a podobně. Čili v současné době žádná legální struktura neexistuje. Pracuje se na ní poměrně dlouho, ale velmi pomalu se to hýbe upředu. Směr, který se nějakým způsobem vyvíjí rychleji, jsou buď jednostranné vyhlášení, což je třeba z toho roku 2011 vyhlášení Department of Defense Spojených států amerických, na kybernetický útok si vyhrazujeme právo odpovědět kriticky. Když nás budete hackovat, tak vás vybombardujeme. A co nějakým způsobem funguje, tak jsou bilaterální dohody a jednání na úrovni prostě dvou supervelmocí, zejména Rusko a Spojené státy, nebo Čína a Spojené státy, když jsou takový fádní, už oni se jednají hodně, ale většinou Čína říká, že nic neudělal. Vazba Spojených států Rusko je zajímavá, protože oni s tím právě po tom neúspěchu v 2010 začali nějak intenzivněji. A cílem toho je, podobně jako byla ve studení studené války, horká linka mezi Pentagonem a Moskvou, Bílým domem a Moskvou, mít komunikační linku, která zabrání nechtěný eskalaci konfliktu. Většina těch opravdu velkých hráčů ve skutečnosti jako nechce začít jako třetí světovou válku. A mohlo by se to stát. Způsob, jakým ten konflikt eskalovat a deeskalovat, je něco, co se teď pohledá. Z toho plyne, že nějaká prostě mezinárodní spolupráce se ustanovuje vždycky na case by case, na ad hoc základu, podle toho, jak zrovna situace si žádá. A jestli se na něčem tak jako opatrně zhodnou, na nějaký jako obecný myšlenice je, že by měl být tlak na zemi, ze které pochází útok, aby spolupracovala při vyšetřování. To je tak jako nejdál, kam se dostali v těch myšlenkách, co by bylo dobrý, na čem zapracovat. No a celý to má tři zásadní problémy. Úplně nejzásadnější
je problém přisouzení odpovědnosti. Kdo je ten útočník? Je to Afghánistán? Nebo byl Afghánistán zneužitý Severní Koreou? A nebo byla Severní Korea a Afghánistán zneužitý Čínou? Jak chcete dosledovat naprosto spolehlivě pro to, abyste mohli někam odpálit rakety? Kybernetický útok. Velmi obtížně. A obzvlášť ve chvíli, kdybyste se domluvili na té jako spolupráci, tak ta země, pokud je to státem organizovaný útok, jak teď to bylo vysledovaný, může spolupracovat. Ale jak efektivní ta spolupráce asi bude? Moc ne, že? Takže je tady problém prostě přisouzení odpovědnosti. A to je asi nejmarkantnější. Je to asi 3 týdny, co se Kaplan, vynikající geopolitický analytik, vyjádřil k tomu, že příští velká válka nebude vedená o to, jak někoho zničit, ale koho. Další velký problém je důvěra. Jak chcete prostě důvěřovat někomu, kdo řekne, že vás teda nehackuje a už jako nebude. Že zničil všechny své kybernetické zbraně. O jaderných střelách, ku příkladu, ty státy měly zhruba představu, kolik jich kdo má, které když se potom nějaký jako ničili fyzicky a rozmontovávali a zlikvidovali, tak se dali očkrtávat a byl nějaký způsob, jak ověřit, že ten druhý vám nelže. S kybernetickýma zbraněma je to výrazně větší problém, protože to jsou prostě, to je program. Může být schovaný všechny na jednom CDčku, v sejfu, cokoliv. A poslední takový důležitý problém je stárnutí. Když objevíte zranitelnost v systému svýho, řekněme, spojence, anebo i protivníka na geopolitické úrovni, a nebo vyvinete vir, který může něco udělat, tak zároveň víte, že to má životnost tak půl roku, rok, než to přestane být efektivní. A z toho plynou 2 takový výrazní prvky, které komplikují nějakou spolupráci. Jeden. Když už něco takového máte, tak to chcete použít. Jako, prostě když už jste strávili výzkumem toho, jak se prostě prohekovat do francouzského ministerstva financí, jste s tím strávili 3/4 roku, pak se vám to povede, máte poměrně jasnou představu, že prostě za 1/4 roku si toho třeba někdo všimne a bude to pryč, tak to prostě chcete použít. Jo, je to lidská přirozenost, to, co jsem dosáhnul, chci nějakým způsobem zúročit. A druhý, ty věci, které tam zanecháme, vrátka, backdoory, viry, které tvoříme, jak stárnou, tak to znamená, že se musí pořád obnovovat. Čili není možný prostě říct, tak dneska jsme si vyhackovali Čínu, máme splněno, a až za 5 let s ní budeme v konfliktu, tak se tam můžeme podívat. Ne, je potřeba neustále provádět a obnovovat přípravu bojiště a to zároveň dost negativně ovlivňuje, když toho někdo všimne, jakýkoliv vyjednávání. Typicky Merkelová nedávno, možná včera nebo předevčírem, byla vysloveně znepokojená tím, že NSA odposlouchávala její telefon několik let. Jo. Jsme špioni, děláme to, ale zároveň prostě, když to někdo vytáhne jako politickou kartu, tak to prostě má nějaký dopad na to jednání. Jo. A nedá se s tím přestat, že když s tím někdo přestanete, tak jste prostě zahrnit. Ještě jednu věc. Důvod, proč vůbec nějaká snaha o domluvu existuje, je ten, že ti nejsilnější mají zároveň nejvíc co ztratit. Takže pro ně je sice na jednu stranu hrozně pěkný mít kybernetické možnosti, o kterých si jim dřív nesměl, získávat informace takhle, ale zároveň jsou si vědomí tím, že jsou taky zranitelní a že nějaká regulace a mezinárodní spolupráce je i pro jejich dobro. Je to prostě jakýsi konflikt zájmů, kdy všichni ví, že jsou schopní zaútočit a zároveň všichni ví, že nejsou schopní se mu zbránit. Tak, a co to znamená z nějakého prostě strategického hlediska? Už jsme se zmínili o tom, že v principu se jedná o asymetrickou válku, kdy útočník může být malý, velký a obtížný ho najít, koho vybombardovat a zároveň
a je silná analogie se kreslí s nukleárníma zbraněma a studenou válkou. A to je problém prvního úderu. Jestliže vám první kybernetický úder zlikviduje vaše počítačové sítě, tak vy už žádný druhý vést nebudete. A zároveň kybernetický úder nezachytí vaše radary. Nemáte 5 minut, hodinu na to, abyste odpálili vlastní. To, že jste se stali obětí kybernetického úderu, poznáte tím, že vám něco nefunguje. Úspěšný, to je jako blbý. Takže tady ta analogie s nukleárníma zbraněma kulhá. Na stranu druhou je na čem stavět, co se týče nějakých pravidel pro eskalaci a deeskalaci konfliktu. Každý konflikt má prostě nějaký kroky, po kterých se dá zvyšovat jeho vyhrocenost a zase se dá za nějaký podmínek snižovat. A někdy je strategicky výhodnější některý kroky přeskočit a někdy to výhodný není. Je to hodně jako v pokru, prostě když zvednete a ten druhý zvedne taky, tak ten váš bluff se vám může nepěkně vymstít. Z hlediska nějakých společných teď armádních postupů, Tallinn, hlavní město Estonska, první oběť kybernetické války, je místem, kde Cyber Center, Cybernetic Command Defense Center of Excellence, když se nepletu, organizace založená v roce 2007 právě po tom útoku a právě v Tallinnu, letos přišla s tallinským manuálem, vlastně volně k dispozici na internetu, který říká, podle jakých pravidel by se ta kybernetická válka mohla hrát z hlediska mezinárodního práva, nějakého dopadu na ně a podobně. Je to relativně čerstvá věc, pořád jsou tomu nějaké jako komentáře, je to první, ale nějak skutečně jako formálně zpracovaný příspěvek do této diskuze, a který si myslím, že do dneška chyběl. Jo? Je to něco, od čeho se určitě bude odvíjet další postup na to k těmhle konfliktům. Neznamená to, že to musí být používaný jednak jedný, 100%, ale je to zásadní vstup. No a zároveň si to uvědomuje i privátní sektor. Uvědomuje si, že vůči vládním silám je prostě bezmocný. Buď tím to přímo nařídí, nebo to prostě přímo udělají a nemají moc, co s tím privátní sektor udělat. Zároveň je privátní sektor v nějakém konfliktu zájmu, protože na jednu stranu očekává od státu, ve kterým působí, ochranu před útoky jiného státu. To je to, k čemu stát má. Ale zase moc se nechce nechat tím státem regulovat a nechce si stát nechat koukat pod pokličku, nařizovat si, co a jak má dělat. Konflikt zájmu. V některých státech, ale se zejména Spojené státy, je kritická infrastruktura vlastněná soukromými společnostmi. Elektřina, ropa, plyn, to vlastně soukromá společnost, která má právo dělat si to, jak chce, protože na tom ten stát je závislý, je pro ten stát problém. A obzvlášť po některých nepodarcích, zejména z poslední doby a podobně, je tady zase ten problém důvěry. Ty korporace nebo velké organizace se poměrně oprávněně cítí, jakože nejsou rovnocenným partnerem státu, že hrajou roli toho slabšího. A pro nějakou vzájemnou kooperaci a vyjednávání je tahle pozice hrozně nepříjemná. Směr, kterým se to vyvíjí, už je v Americe, ale i v České republice, tak konečně se hnul tím směrem, že bude stanoven nějaký požadovaný cílový stav, co se týče bezpečnosti, jak bezpečný, jak bezpečná ta infrastruktura by asi měla být. Ale stát už nebude těm organizacím mluvit do toho, jak to zajistí. Nechá to na nich. To měli samozřejmě jako obavu, že stát řekne a koupíte si prostě tohle od Microsoftu, tohle od Cisco, takhle to zapojíte, takhle vás budeme kontrolovat, rozumíme si. To nikdo nechce. Ale nastavit pravidla, že kontrolujeme nějaký provoz na páteřní síti, že děláme nějaký pravidelné audity, že ty reporty nějakým způsobem po incidentech se hlásí do nějakého centra, to už je cesta. Ku příkladu, v České republice je to teď zajímavý, protože zákon, který má zřídit
bezpečnostní centrum v České republice se teď vlastně připravuje, je v nějakým x-tým čtení a je to druhá verze toho připravovaného zákona. Ta první šla ze stolu přesně z toho důvodu, že měla tendenci direktivně říkat těm organizacím, co a jak mají dělat. A byl k tomu velký odpor, protože to prostě psali nějaký úředníci od stolu. Na nic ne moc dobře. Druhý pokus, na kterým teď pracují lidi, kterým věřím, protože je prostě znám a vím, že jsou to fakt kapacity, zapojil širší veřejnost, dost možná i někoho z vaší školy, zapojil odborníky z komerční sféry a hodně se připomínkuje a jde tou cestou, že říká, my jako Česká republika máme nějakou kritickou infrastrukturu, kam zahrnujeme prostě energie, státní úřady, telekomunikace například. A kdo je provozuje, tak tomu zákon ukládá nějaké povinnosti. A jedna z těch povinností je bezpečnostní incidenty vůči této kritické infrastruktuře budete hlásit do bezpečnostního centra, který teď v Brně NBU buduje. A tam se s nima něco stane. Důležitý je, že to něco, co se s nima stane, vzhledem k personálnímu složení, nebude nic jiného, ale ani menšího, než možná vám poradíme a ostatním, kteří třeba jsou ze stejného segmentu, řekneme, že nejsou sami. Protože spolupráce mezi třeba bankama není tak úplně triviální. Banka, když se stane terčem útoku, tak to moc nechce nikomu říkat, protože to je prostě ztráta důvěry, může to být dopad na peníze, ale když to oznámí bezpečnostnímu centru, státnímu, protože musí, v tom bezpečnostním centru je někdo, kdo už dostal za poslední půl hodinu hlášení od pěti ostatních bank, tak řekne, no tady se děje něco většího. Má to být asi 18 lidí v nějaké první fázi, to centrum tady v Brně, takže skutečně to si nepředstavujete nějaký komando lidí, kteří začnou bojovat jako s hackerama a podobně. Nemají a nebudou na to mít kapacitu. Na stranu druhou je to prostě z mýho pohledu krok správným směrem. Nebudou mít kapacitu. Potom jsem tím se uzavřel minulý slide a hodně to je stav v současnosti na úrovni soukromých společností a států, že nemají lidi. Lidi prostě co se týče znalostí kybernetické bezpečnosti, informační bezpečnosti, počítačové bezpečnosti, prostě nejsou. A ve Spojených státech říkají, chybí nám 3000 lidí pro armádu v této specializaci. Když jsme teď chtěli prostě najmout. Nemáme. Soukromí firmy, i třeba prostě ta naše, hledáme, prostě nabíráme tyhle lidi. Ty lidi neexistují. Neexistují prostě ve Spojených státech, obtížně existují v Evropě. Je jich prostě málo. Co z toho plyne? Plyne z toho, že pro vás to může být dobrý směr v kariéře, protože prostě je to něco, co je vyžadovaný a co vyžadovaný bude. Ale co to plyne z hlediska těch státních organizací? Kupříkladu, Spojené státy se řekli, ten problém tady jako je velký a tím, že budeme jezdit po hackerských konferencích a prosit je, aby byli hodní, což dělají, ten problém nevyřešíme. Nalijeme do toho nějaký miliony a ty lidi se vychováme. V současné době běží na třech amerických univerzitách program pro trénink a vzdělávání a výchovu kybernetických válečníků, sponzorovaných NSA, to běží od roku 2012. Už v roce 2000 ten stejný program organizoval CIA na jiných univerzitách a to samozřejmě nepočítám vojenské univerzity. To jsou čistě civilní organizace, civilní školy, které na popud americké vlády vybudovaly a ve spolupráci s ní kurikulum, který připraví prostě profesionály na tuhle kariéru. Kdo ho chce studovat, dosahuje nějakých studijních výsledků a upíše se, myslím, na 2 roky po dostudování americké vládě, tak má studium placený. Což ve Spojených státech vůbec není malá věc. Mít placený vysokoškolský studium kvalitní úrovně
je velký balík peněz. Je to velká motivace a je to daný tím, že současný plán Spojených států je, že chtějí ze 4x současný stav lidí, kteří mají k dispozici v této odbornosti, do roku 2015. 2 roky. No a potom je zase jiný úhel pohledu, a to je zkoušet brát z toho, co už je. A organizace, ať už soukromí, nebo řekněme nějaký zpravodajské služby, se můžou přetrhnout, aby motivovali ty lidi, o kterých opravdu mají zájem, že chtějí pracovat pro ně. Dělají různý hackovací soutěže. Jo. Tady prostě máme jako webovou stránku, když nám ji vyhackujete, tak se dozvíte, co dál a kam máte poslat životopis. Tady máte prostě šifru, kterou když nám prostě lousknete, tak vítejte na palubě. Jsou s tím občas i nehody, například MI6 v Británii taky spustila jednu takovouhle soutěž a asi druhý den na různých fórech byly informace o tom úředníkovi, který to zařizoval, lidi se ho tady prošlo platit ze svého soukromého účtu a jestli manželka tam prostě u nich doma by si radši neměla pořídit prostě nový auto. Ale vesměs se snaží. A zároveň, to už jsme jako zmiňoval, to nebyl vtip, reprezentanti státních služeb objíždí různý hackerské konference, které jsou veřejně dostupné, DEFCON, Black Hat, a tam mají třeba řeč, jako loni měl jeden z americké armády, pamatuju si jméno, který říkal, přidejte se k nám, měli jsme nesmyslně tvrdý pravidla na vaši jako čistou kriminální minulost, to se dá řešit. A když už se nechcete přidat, vzpomeňte si, že jste Američani a aspoň neútočte na Ameriku. A kdybyste už jako se musíte někam útočit, tak někam jinam. Setkává se to s různou odezvou, prostě v principu v téhle komunitě není vláda příliš lákavá a není příliš důvěryhodná, ale oni se jako opravdu snaží, protože vnímají, že mají nějaký problém, že nemají dost lidí a zároveň, že dřív nebo později na tu obranu dojde. Protože v současné době většina těch států tu obranu akceptovala jako, že je prostě neřešitelná. A lidi prostě neřeší. A nebo třeba řeší obranu dvou webových stránek. Protože prostě ví, že nemají jak. A zároveň, co je jako důležitý, a proč jako jsem tenhle slide jako zařadil, je zajímavý se s těma lidma potkávat. Ať už elektronicky, protože oni působí na Twitteru, výstupy z těch konferencí jsou veřejný a podobně. Nebo osobně, pokud se profesně dostanete do styku s těmahle lidma. Moje zkušenost je, jsou to prostě trochu blázni. A teď ještě je ta doba, která je ještě doba pro blázni. Za 4-5 let už to možná bude industrializovaný, bude to prostě všechno ve škatulkách a podobně. Ale teď ta doba ještě není. A myslím si, že je škoda to minut. No a co je nějaký budoucí vývoj v téhle oblasti? Mluvil jsem teď hodně o těch skutečně vojenských aspektech, ale ono to má i nějaký etický a morální rozměr. Problém třeba bezpilotních letounů, který zabíjejí lidi. Na příkaz třeba prezidenta, třeba v jiné zemi, třeba vlastních občanů. A kdo je zabíjí? Zabíjí je ten operátor, zabíjí je drona, s kterou ten operátor nemá nic společného. Jsou různý závěry, například z téhle konkrétní oblasti, jak to působí na ty operátory. Jedni říkají, ti operátory postupují stejný stres a trpí stejnými problémy jako lidi ze skuteční války. Druhý naopak na některých vzorcích konstatovali v těch skupinách, máme problém, ty lidi vůbec nevidí nic špatného na tom, prostě zmáčknout enter a zabít nějakého člověka a trpí tím stresem málo. Musíme přijít s programem, kterým ten stres za zabíjení člověka skrze bezpilotní letouny uměle implantovat. Jak ho v nich vyvolat? Že nechceme prostě vytvořit armádu lidí, kteří prostě jdou do práce, tam 8 hodin někoho zabíjejí na počítači a podobně. Co civilní cíle? Tak nějak obecně, v obecní válce se říká, že prostě na civilní cíle se neútočí. No ale
když napadnu nějakou elektrárnu, je to civilní cíl nebo státní, když udělám kaskádu z výpadky elektráren, která odpojí třeba nějakou nemocnici od sítě a tam zemřou nějaký lidi, jsem za to zodpovědný, můžu říct, omyl, a nebo v kybernetické válce platí jiný pravidla. A zároveň s tím hodně souvisí to, že kybernetická válka má tendenci být popisovaná jako čistá. Není to pravda. Ty dopady jsou skuteční, můžou být skuteční a je to spíš forma propagandy. Jde o čistou válku, která nemá oběti. Má. A samozřejmě, už jsem se s tím několikrát vyjádřil v průběhu, lidský práva, právo na soukromí, právo prostě na nějakou ochranu před vlastním státem. Jaká je jejich váha v kybernetické válce? Je demokracie skutečně taková přítěž, jak jsem tady popisoval? Máme se jí zbavit? Je prostě efektivnější cestou diktatury nebo ruského modelu? A nebo je to prostě cena, kterou chceme platit, protože jinak nestojí za to bojovat o nic dalšího? Různé tyhle otázky se řeší pravidelně nejenom v odborných publikacích, knihách, výzkumech, ale i různých válečných her. Probíhá to prostě tak, jak byste si představovali, lidi se rozdělí na červený a modrý tým, útočníci, obránci, každý dostane informace o tom, čím disponuje, co ví o protivníkovi, jaký má možnosti on, kybernetický, kinetický, a řeší nějaký scénář. Máme konflikt v čínský moři a potřebujeme tam prostě dokázat nějakou sílu. Pošlu tam lodě, vyhodím do vzduchu vaše elektrárny, hodím na vás atomovku. Jsou různý prostě kroky, které probíhají, a ty lidi, protože většinou to řeší vojenský, výjimečně soukromý organizace, se zaznamenávají, vyhodnocují a právě odsud se berou záznamy toho, jak efektivní různé metody eskalace a deeskalace konfliktu jsou. Kdy je výhodnější přeskočit poťukávání a jít rovnou s těžkým kalibrem, a kdy naopak to uškodí, protože protivník začne nejdřív taky. Je to docela důležitý z hlediska nějakých praktických ověření bez skutečné války. No a ve finále zase nějaký problém dopadu na civilisty. Veřejnost, já taky, asi i vy, nikdo nechce být bezmocným, náhodným kolendoucím, který to prostě koupí jako oběť. Prostě protože někdo složil nějakou banku, nebo že někdo prostě odpal nějaký zdroj elektřiny. Nikdo nechce být bezmocná oběť a čím víc se mluví o kybernetické válce, tím víc postupně si lidi uvědomují, že ty roli vlastně jsou. Že nemusí být ve vyhlášené válce. Že nemusí prostě jejich stát někam posílat nějaký vojáky, aby to oni koupili jako odvetu někoho jiného. Protože civilní cíle jsou jednodušší. Nejsou brány už vůbec, takže prostě útočník, používající prvky asymetrické války, může místo mé vlády napadnout mě, nebo organizaci, na které jsem závislý. A s tím plyne, jak můžou civilisti ovlivňovat tu diskuzi. Standardně samozřejmě skrze nějaké politické působení a podobně, ale z mýho pohledu je tady velký deficit v porozumění, v hlediska z nějaké informovanosti. I to je třeba důvod, proč tady povídám tuto přednášku. Protože lidi, kterým chybí informace, nemají možnost dělat informovaný rozhodnutí. Zní to jako triviální věc, ale zjevně to nefunguje. A ti neinformovaní jsou v překvapivě vysokých funkcích, armádních struktur, politických struktur, legálních nebo právnických struktur, kteří neví, jak funguje dnešní svět z hlediska kybernetického rozměru. A v principu by ani nemuseli, protože to není jejich hlavní odbornost. Ale pokud nedojde ke komunikaci mezi těmi, kteří dělají pravidla, a těmi, kteří rozumí světu, na který ty pravidla jsou aplikovaný, tak se můžou šeredně minout a
ten výsledek se nebude líbit nikomu. A proto je vlastně potřeba překonat i třeba, řeknu to, jistou aroganci, která je z oběma stranám vlastní, ať už těm politikům, kteří se nechtějí hlavit s lidma od informačních technologií, od počítačů, tak těm hardcore ITákům, kteří prostě se nechtějí bavit s nikým, kdo tomu nerozumí, protože to je debil. Tohle je potřeba překonat. Protože pokud ty lidi spolu nebudou mluvit, nebudou schopni respektovat, že já rozumím něčemu a co ten druhej potřebuje, a zároveň nerozumím tomu, co dělá on, a musíme se někde potkat na půli cesty, tak bez toho porozumění se nikam nepohneme. A výrazně riskujeme, že rozhodnutí bude dělat někdo za nás, kdo tomu nerozumí vůbec, ale rozhodnout se musí. Jsem na závěru, takže jenom shrnu nějaký zdroje, který využívám já a který si myslím, že se dají použít vlastně kýmkoliv. Všechno jsou to veřejně dostupné zdroje. Nezahrnuju tam nějaký akademický knihovny s výzkumem, který je třeba za nějakýma placenýma přístupama, ale výstupy z bezpečnostních konferencí. DEFCON a Black Hat jsou dvě největší bezpečnostní konference, konají se každý rok a každý rok vypublikují všechny prezentace, často i s nahrávkami videí, co tam ty lidi předváděli. Je to kolikrát jako neuvěřitelný, to jsou to prostě situace, kdy se díváte a tam se právě člověk předvede a řekne, jo, a takhle se hackujou bypassy. Ten člověk už umřel ve 30. A další důležitý zdroj informací jsou vlády, zejména ty západní. Protože oni publikují. Spojené státy, NATO, Evropská unie mají organizace, které se tím zabývají, nebo to spadá třeba pod ministerstvo obrany a podobně, a publikují výroční zprávy, publikují strategie, které k tomu zaujímají, publikují nějaké reporty ke konkrétním situacím. A ty věci jsou čitelné. Není to prostě něco, co by se nedalo číst, co by bylo psané nesrozumitelně. Je to normálně lidsky psaná věc, která se dá pochopit. Stejně tak publikují nějaké reporty bezpečnostní společnosti. Ať už se zabývají třeba DDoS útoky, typicky Prolexic, Mandiant, který se zaměřil právě na špionáž Číny, VeriSign jako provozovatel nějaký certifikační autory. Publikují reporty o tom, s čím se setkávají, jaký problémy vnímají a publikují vlastně svůj pohled na věc. Důležitý je, že jak vlády, tak privátní společnosti samozřejmě tím, co publikují, sledují nějakou agendu. Potřeba to prostě vždycky mít v hlavě, není potřeba kvůli tomu panikařit, ale vědět, že jestliže vláda něco říká, tak tím, že to říká, sleduje nějaký cíl samozřejmě. Jestliže prostě firma, která se živí ochranou prostě naproti distribuovaným útokům, o nich něco říká, tak chce získat klienty, je prostě potřeba používat nějaké kritické myšlení. Existují potom nesčetné bezpečnostní, politické, vojenské think tanky, každý si může najít svůj oblíbený, který mu přijde prostě zajímavý. Jsou dobří různí blogeři, kteří se věnují prostě výzkumu. Schleyer je můj oblíbený, co se týče obecné informační bezpečnosti a kryptografie. V poslední dobou se hodně angažuje právě v skandálu kolem NSA a Prismu a o tom, jakým způsobem vlastně jako postupovat dál. Krebs oproti tomu je vynikající v přímém výzkumu vlastně kybernetického podsvětí, organizovaného zločinu a podobně. Užívá si s nima takový legrace, že mu posílají drogy a volají na něj policajty a podobně. A zároveň dobrý zdroj informací je Twitter, byť prostě dá práci ho vyladit tak, aby prostě se tam dostávaly ty důležité věci, ale je to kolikrát legrace. Prostě sledujete Jestra, což je člověk, který už 6 let se baví tím, že se střeluje různý džihadistický a teroristický weby. A někdy prostě i tím způsobem, že napíše tenhle web, kluci, za hodinu vás se střelí. Dělejte, co umí. No, za hodinu se střelí. Je to prostě legrace, dá se to sledovat, je to prostě
to, co občas vidíte ve filmu, výrazně zapostává za tím, co se děje ve skutečnosti. A to je špatná klávesnice. Tady na závěr jsou prostě nějaký odkazy, ze kterých jsem čerpal, nějaký stroje, kterých si můžete stáhnout. Tahle prezentace je k dispozici na slideshareu, aby se to nemuseli teď opisovat, já ji pošlu vám, takže případně můžete rozšířit ten odkaz. A kdybyste prostě nějakým způsobem se chtěli se mnou nějak spojit, je tu i kontakt na mě. Celá ta prezentace, je to zejména prostě seznam nějakých bodů, o kterých jsem se opíral, nějakých referencí pod Creative Commons, takže dělejte, co si chcete a uznáte za vhodný. Děkuji za pozornost. Doufám, že pro vás to bylo zábavný, pro mě jo, je to téma baví. A to je asi jedno všechno. Máte nějaký dotazy? Ano, ve 40. Takže máme prostě nějaký pár minut, pokud máme nějaké dotazy, tak je zodpovím, pokud budu umět. Pokud ne, tak nás to nebudu držet. Já bych ho tam měl, Jurek Kotilutika, protože se známe z dřívejška. Estonsko pokud jim asi jako jediná země, která zavedla plně elektronické volby. Dokáže si představit, že by ty volby byly plně kontrolní? Jasně. Důležitý princip je, že neexistuje 100% obrana. Vždycky, tak když vám někdo bude tvrdit, že je 100% zabezpečený, nebo že jeho firma něco 100% zabezpečí, tak vám lže. Obsadí na to prostě boty. Vždycky je to o porovnání úsilí, který někdo vynaloží na zabezpečení. A porovnání úsilí, který někdo vynaloží na průnik. Může být, a to je vlastně cílem kvalitního zabezpečení, že ten průnik, ten útok, nebude dávat smysl. Že nebude prostě ekonomicky ospravedlnitelný, protože ty to vynaložené úsilí je tak velký, že ten zisk, ať už finanční, nebo prostě politický, nebo jakýkoliv jiný, se to prostě nebude stát. Ale v principu celý ten souboj je o tom, jak vynakládat omezený množství prostředků, protože každý má omezený množství prostředků, efektivněji než ta druhá strana. Jak tu obtížnost zvyšovat ne aditivně, ale nějakým násobením, nějakýma prostě multiplikacema, jak způsobit, že za vynaložených $100 útočník musí vynaložit $1000, jak za vynaloženou úsilí prostě jednoho člověka útočníků musí být 10, z hlediska prostě nějaký mentální kapacity a podobně. Ale neexistuje nic jako neprolomitelný systém, protože, a zejména když jsou zahrnutý v tom vlády, vždycky ještě, jak říká i oblíbený komiks XKCD, je tam možnost chlápka s gumovým obuškem, který prostě ty klíčový lidi jako odveze a tam jim ukáže fotky rodiny a vymlátí z nich spolupráci. Nevidím žádný další dotazy, takže asi bych to ukončil. Děkuji teda za pozornost a doufám, že vás to bavilo.